Mám se bohužel diskvalifikoval. Parados! Doběhám si práv, a potom se nemůže na startu Karolina Vyhnišková, paní Lenka Dostová, Jiří Nosná, Monika Cíková, Olga Mařáčková a Nela Horáček. Máte to. Vždycky, když startujeme s těma novejma vkama, tak je to stejně, jako když jsme startovali poprvé. I takový zkušení nestoří, jako je Jana Zemková, určitě taky cítí to chvíjení kolem toho zavku. Takže, už jsou na trati, tým číslo 5, Maruška Bohušková, Lenka Dušková, Jirka Hasman, Monča Pilková, Olga Mařáčková a Milan Jirásek. Než jsem dočetla se známě, rychlej tej se k Siri. Uvidíme, jak rychle se to podaří. Je dost dobře možné, že maličko štěžínsko ve startu tam bude. Také samozřejmě se bude parkour představovat. První si z nám převáží, takže se může připravit Maruška Zemková, Maruška Bohušková. Ježiši.